Hello, good morning. Já vás vítám u mého dnešního vlogu a dneska to bude takovej bydlenkala vlog, bych řekla. Já jsem se zbudila asi tak 20 minut zpátky, nebo 30 minut, vyčistila jsem si zuby, pleť, udělala jsem celou skincare, teď jsem se tady zakončila SPFkem a potřebuji se tady trošku poklidit, protože dneska mám takový jako volnější, jakože nemám zase nic jako flánu, ale zároveň mám jako spoustu věcí, co chci udělat. Já jsem se ráno říkala, že půjdu běhat, jenže nakonec jsem se probudila až takhle v 8 a nedokázala jsem prostě a čistě jednoduše vstát, navíc jak mám dneska celý jeden, takže si chci spíš zajít do fitka, protože mám úplně chuť na to do fitka jít. Já jsem si říkala, že teďka spíš udělám něco jako doma, něco pro domácnost a pak půjdu do fitka, potřebuji si ještě zkusit na nákup. Ale zároveň mám o 9:30 call ohledně věcí do školy a nechci se honit a potřebuji ten nákup fakt promyslet. A jakož teďka už je 8:28, takže mám hoďku, tak jsem si říkala, že to spíš povinnou takhle bytu a pak si skočím na nákup v klidu odpoledne. Moc toho tady doma teda nemám, a spíš vůbec, ale doufám, že nějak snídaní, možná nějakou a oběd ještě se smolím. Jinak jsem vám chtěla ukázat, koupila jsem si novou kabelku a mám z ní takovou radost, že jsem si říkala, že vám tady ukážu jako tip a je to teda tady ta Loro Oro Siena. Je naprosto nádherná, krásně voní a já mám od Loro Oro už jednu kabelku, máme teďka asi rok. Mám takovou tu černou, ten tvarek, to je taky jak ten půl měsíc a teď jsem si říkala, že by to chtěla už novou, protože ho fakt tahám úplně všude. A vybrala jsem si teda tohle a musím říct, že jako naprosto nádherná. Já jsem dřív neměla jako vůbec ráda ty zlatý detaily a teď jsem si to docela oblíbila. Mám s tím i teďka nějaký svetřík a i vlastně moje taška do školy má tady ty detaily jako zlatý, takže se extrémně těším na outfity, tady k tomuhle outfitu to jako není úplně vončo, ale věřím, že vymyslím s tím něco moc hezkýho. K tomu tam byl ještě jeden popruh, což jsem nečekala, že přijdou dva, protože když jsem si kupovala tu první, tak tam byl jenom jeden popruh a takhle máte dva, takže jednu na rameno a jednu takhle jako crossbody. Ještě k tomu byl tady tento nádherný pytlík, což teda za ten rok se taky změnilo. No mám z ní jako ultra radost. Takže tip pro vás, jestli hledáte krásnou kabelku. Zároveň za to, jako ta cena, není to úplně nejnižší, ale zároveň si myslím, že jako rozhodně koupíte mnohem dražší jako kabelky, i takový ty normální. A jako kvalitní kabelka s tím, že často bývají i nějaký slevy, tak za mě jako úplně super. Že se to jako ještě dá, i když se jako normálně student chodí si na brigády a prostě jednou zase si chcete udělat radost kabelkou, tak značka Loro Oro. Je za mě úplně top. Tak já jsem se právě vytřela, takže čekám tady takhle na kupičce, až mi to uschne. Vysávání mám strašně ráda, vysávám několikrát jako denně, to je super. Ale vždycky to umývání těch podlah, tak jako do toho se musím trochu nutit. Ale jsem ráda, že jsem to udělala. Teďka budu mě hluku kvělit. A ještě potřebuji dělat taky ty věci, jako otřít parapety a tak. Jsem ráda, že jsem se nakonec dala do tady toho úklidu a aspoň to budu mít jako hotovo. Pak se ještě potřebuji vrhnout na koupelnu. Já už mám pověšenou pračku, takže bomba. Teď si tady dělám oběd. Dělám si prosím květák s bramborama. A mám na to strašnou chuť. Pojedla jsem něco málo ke snídani, ale fakt tady nic nemám. Půjdeme na nákup. Jsem si dala už takhle jako docela brzo, je snad 11. Ale už mám fakt hlad a nemám tady nic jiného. Teďka se to tady dělá ve fritérce, tady se mi dělají brambory, do toho jsem si pustila podcast. Potom, co jsem tady tak vytřela a udělala věci, tak jsem si sedla k úkolu, který máme a ještě to potřebuji dodělat, takže na to se vrhnu a pak kolem třeba jedný, druhý chci jít do Lidlu a potřebuji nést odpadky, takže to vezmu všechno rovnou naraz. Já jsem momentálně došla domů z nákupu. To docela dost. Je to vždycky mě tak trip tak na hodinu. I teda s cestou, ale jsem ráda, že to mám hotové a že mám teďka jsme na chvilku klid. No a už to vidím, že se mi rajčata vysypaly po celé tašce, takže teď to jdu nějak opatrně vybalit. A aby jsem tam úplně všechny rozmačkali na podrač, protože zrovna rajčata jsou věci nebo jako potraviny, bez které já se neobejdu a ne, prostě fakt nechci, ať by to bylo cokoliv. Platila jsem 946 korun, což je dost. Já tady ten nákup dělám jednou za dva týdny takovejhle a pak si dokupuju něco jako malýho, ale teď se mi fakt stalo, že ten, co jsem vlastně dělala předchozí, to bylo asi fakt týden a půl zpátky, že jsem skoro ani nic jako nenakupovala. Takže myslím, že si vždycky koupím třeba pečivo, zeleninu, rajčata a tak, jo. Takže to nakoupím vždycky čerstvý, ale jinak tam mám taky jako věci, se kterými si dlouho vydržím. Chci podotknout, že mám maso na mrazáku, takže to jsem skoro žádný nekupovala, protože ho tam mám ještě dost. Mám to zrovna rozmražený dneska jedno, co potřebuji spotřebovat. A tak.
Takže jsem dokoupila takové jako ostatní věci s tím, že rýži mám doma, brambory mám doma, jako samozřejmě, že něco doma mám, jo, ale jako jinak lednice je prázdná. Co jsem koupila? Tak jsem koupila tady ty krevety. Shui je furt ukazovala ve svých TikTok haulech, takže jsem byla influencnutá a měla jsem dlouho chuť na krevety. Takže ty budou do mrazáku, ale věřím, že si je v týdnu udělám. Pak jsem si koupila salát, protože k těm krevetám si chci dělat kusku se zeleninou a mám to ráda proložený ledovým salátem. Takže ledový salát musel být. Budu to ukazovat totálně random, jo, protože tam nebyla ani taková ta pokladna, že to dáváte na jednu stranu a na druhou, když dělal si zákazník, ale tam byl jako jenom ten jeden cest, takže jsem musela rychle všechno tam dát. Tady mám rajčata, byly ve slavě, takže bomba, asi tam ještě nějaký ale najdu. Takže rajčata, a to se teda taky chodím kupovat tak dvakrát do týdne. Dál tu máme banány na snídani, na svačinu, kdykoliv. Tak už to můžu asi vytáhnout, což jsem zachránila všechny rajčata. Pak jsem si koupila tady tu jejich mousse, tady tu pěnu, bylo to s Lidl plus aplikací ve slavě, čokoládovou, pak tu mám i rajče vanilkovou, pak mám ještě jednu tuhle a jednu tuhle. Já fakt jogurtím k snídaní nebo na svačinu, takže si vždycky koupím víc. Tohle nejvíc miluju, tohle je chutná taková krupicová kaše. A fakt jsem strašně, strašně ráda. Teď jsem byla týdnu na akci, přišla jsem domů a totálně jsem to schálovala asi v jednu ráno a je to výborný. Pak jsem koupila sýr, ajdam. Pak jsem si koupila tady ty slices, protože jsem si koupila brokolici a já mám ráda brokolici, když na to pak dáte plátek sýra a tady ten, jakože niva nebo něco takového podobného. To nemá chybu, to je strašně dobrý. Pak jsem si koupila kafe, takže jsem si koupila tady to ristretto espresso. Já jsem říkala v tom minulém vlogu, že nejlíp vychází, když si koupíte třeba v Bile. Ale pak mi došlo, že vlastně v Lidlu mají tady těch 10 za 45. A to je jako nejlepší kauf. Jsem si koupila ocet, já s ním peru. To jsem říkala na TikToku, tak já prostě přidávám do pračky trochu octa. Tady nějaký masáníčko. Další věc, tady mám, tak mám ginger shoty. Měla bych si začít dělat svoje vlastní doma, protože v zimě je docela kopiju a kupu si právě je v Lidlu a na ní taky byla právě s Lidl plus aplikací slova. Koupila jsem si tady ten s kurkumou a tady to s mangem, tady to je taková jako limonádka, takový freshík. To mám ráda hodně, to s tím mangem. Ale ta kurkuma mi taky docela chutná. Jako to mangový je taky jako i sladší, ale jsem zvyklá i na tu kurkumu. A jako super věc, pokud třeba nechcete jako pro něco se ráno zbudit a hnedka do sebe jít kafe, tak si koupit ten ginger shot. Je to super, nebo jako já to mám ráda, jsem jako na to zvyklá. Tak jsem koupila prosím flašku vody, protože já vždycky, když přijdu do Lidlu, tak to je, já nevím, tak třeba 13 minut pěšky a vždycky mi úplně jako, mám pak žízeň, ale ne, že bych si vzala samozřejmě flašku s vodou, takže voda musela být. Dál jsem si koupila šunku, tuhle kuřecí, pak jsem si koupila teda tu brokolici a uvařím si ji a pak si na to dám ten sýr a to je úplně výborný. Tohle další kafe, tady to lungo, jako pobo si to tak jako náhodně. Jsem si koupila tady nějakou tyčinku s mléčnou čokoládou, prostě snack, čokoška, nikdy nevíte, kdy se vám bude hodit. Měli mango ve slavě, takže mango. Pak jsem si koupila tady to červené smoothie. Měli to ve slevě a mě se na tom zaujalo to, že tam je řepa. A já miluju řepový smoothie. A já si teda smoothie zase až tolik nedělám, ale říkala jsem si, že bych si mohla udělat třeba nějaký s proteinem nebo na svačinku a já si teda jako moc nekupuju, ono to jako nevychází, ono to je docela drahý, ale teďka, když to měla ve slevě, tak jsem si to koupila, takže tady se smoothie, ještě ta mango, maliny, borůvky a jahody. Ananas, ok? Celkově miluji mražené věci v Lidlu, ale ty docela mám taky na mrazáku, takže bomba. Pak tady mám teda tu ten jogurt, jak jsem o něm mluvila, pak tady mám teda ten to, s jogurtama končíme, ne, nekončíme, řecký jogurt. Moje rýma, to je zlada. To používám vlastně v zásadě na všechno, obaluju v tom maso, dělám si z toho různý dipy. Pak jsem si koupila mozzarellu, pak jsem si koupila tady ten chleba. Nevím moc, co od toho čekat. Ale říkala jsem si, že to zkusím, je to nějaký keto chlebík. A pak tady mám něco, co jsem nikdy v životě neviděla a je to nějaký jako sýr proteinový. Takže to byl tak nějak můj nákup, myslím, že je docela fajn, jsem s ním spokojená a ty to jdu všechno uklidit do lednice, ale to jsem dávala do vlogu, ale koupila jsem si novou lednici, kterou mi zítra jako přivezou. A měla jsem s tím nákupem počkat do zítra, když budu mít to novou lednici, jenže já jsem fakt nic neměla doma, takže bych ani zítra si nemohla vydat snídaní, svačinu, nic. Tak jsem říkala, to prostě předám.
A budu vlogovat určitě i zítra, když vám to ukážu. Teď se jdu naskáčet na dlaničky. Já jsem právě vyrazila do gymu, mám na sobě gym wear celý den, takže konečně přišel můj čas. Bomba, jsem vzala tašku a valím do gymu, mám to co tak 20 minut cca, takže bomba. Už jsem. Mám leggings z Ocean, mají protein triko a i ty moje Nike-ový boty. A já těším se, jsem zvědavá. No, se nebá na crossfitu. To bylo hodně crazy. Jako hodně crazy, to jsem vůbec nečekala. Jsem úplně kálo. Takový tip, já jsem teďka v Actionu a vidím, že tady mají to kafe, o které jsem vám mluvila a mají 20 kapslí za 68 korun, to je top, takže příště jdu sem, protože tam naště 30 kosek a teďka toho mám hodně, ale takový tip, kde máte Nespresso, tak go to Action. Dobré ráno, já jsem se právě nachystala do školy, ukážu vám můj outfit, dneska je to nejvíc basic outfit ever, ale pořád vám ho ukážu. Vzala jsem si prosím na sebe úplně obyčejný tady ty kalhoty, které má podle mě doma úplně každý, ale dneska jsem si říkala, co bych si jako vzala. A já jsem to vždycky nosila s takovým bodičkem ze zady, tak jsem si říkala, že se to jako vezmu dneska. Ale nemůžu to bodičko najít. Myslela jsem si, že je na jednom místě, tak jsem se tam šla podívat a nebylo tam. A nechtěla jsem mi to hledat, ale doufám, že někde jako je, protože netuším jinak, kde by bylo. A jdu se zabalit kabelku a namalovala jsem se. Mám to docela tmavý ty oči. Ale nevadí. Mám teďka tady docela jako výbuch na pleti. To prosvítá pěkně po tím bronzerem. Tak už jsem nahodila outfit. Kabelka je plná. Takže, no toto je teda fakt záběr ze všechny prachy, jako dneska mi to fakt jde. Třeba takhle vám to ukážu. Mám teda na sobě tady ty kalhoty, jsem kupila někdy v Pull&Bearu. HM-ko, tady toho musikýho okudu ze Španělska, který jenom jak se jmenuje, ale to tričko je úplně super a potřeba bych ho krát pět. Na tomuto kabelku. Dám si asi konversky a nějakou bundu, ať mi teplo, protože dneska je tam zima. Hello, já jsem momentálně došla domů, to je teda úhel. Ze školy. Byla jsem ve škole na jednu hodinu a pak jsem byla ještě s Anetkou na Andělu něco vyzvednout a ještě jsme šli na oběd. A že jsme do UGA a mám pro vás takový tip, jakože jestli jste studenti a máte ISIC, tak v UGU mají meničko za 109 korun. Což mi přijde jako super. A máte v tom polívku, a máte v tom wrap a v tom máte ještě pití. A za 109 korun, jakože v této době je všechno extrémně drahé. My jsme chtěli jít právě jako na polívku do Tai. A pak jsme si vzpomněli tady na tu meničku, že bychom si jako by mohli dát full oběd. Prostě jste z toho jako najezený, není to prostě žádná, jakoby, když to řeknu, jako samozřejmě dva twistry na ISIC jsou jako, a jakože to tím nic nenahradíte, jo, ale a protože jakože dostanete do sebe zeleninu, ty jejich polívky jsou strašně dobrý, takže jako tip pro vás, kdybyste chtěli nějaký oběd a nechtěli si třeba full dát, co si dáváte, tak zajděte si do UGA a zastavuje to úplně super a máte tam na výběr jako ze hodně wrapů. Anetka si dala právě s lososem, já jsem si dala ten jejich farmářský, je to fakt dobrý a hlavně jste z toho najezený, takže super. Každopádně, unboxing! Byla jsem v Benu lékárně pro svoji zásilku. Někteří možná už poznali, co to je z toho tvaru. A koupila jsem si Super Greens, koupila jsem si lesní plody, já už jsem je jednou měla a měla jsem ty jabkový. Ne, že bych upřímně jako věřila tomu, že potom budeš mít plochý břicho a tak z toho důvodu jsem si to nekoupila, ale já mám občas trošku problémy s trávením, jako když to řeknu takhle upřímně. Je fajn za mě mít něco, co vás trošku protáhne, nebo jako nevím, jestli to tak je úplně ten účel, ale jak když jsem měla doma, to je hodně TMI a měla jsem tady ten problém, tak jsem si dala Super Greens a pomohlo mi to. Já jsem myslela, že to bude takový to zadělaný a jakože už jsem tady s tím chtěla máchat. No tak to jsem měla docela štěstí, že jsem s tím nemáchala. Já jsem myslela, že tam bude ještě taková ta věc, co budete muset odlepit. Já jsem se koupila třeba rok zpátky, už to nepamatuju. No a když jsem byla v Americe, tak jsem si tam koupila Bloom a měla jsem ho právě takhle doma pro středíčko příhodu ještě. Je to fakt, mě to pomáhá, takže jsem si koupila Super Greens a jak říkám, jako nevěřím tomu, že nebudu mít potom břicho nebo něco. A možná to spolu bude mi ochutnat, protože mě to chutná totiž, mě to přijde, že to je fakt dobrý, nebo jako já to ráda piju, dám se s ledíkem a tak. Tak si možná budu dělat taste test. Ale first things
First, když jsem došla domů, je to, že si udělám kafe. Jinak co se týče mého plánu, tak já teďka potřebuji udělat prezentaci, ale dostala jsem actually dobrý nápad na tu prezentaci, protože jsem se sekla na tom, že jsem jakoby nemohla nic jako vymyslet, co by mě jako bavilo, nebo to jako na angličtinu. Nemohla jsem furt dostat nějaký dobrý nápad, teďka jsme stáli na zastávce a mi to actually nepadlo, takže to mám radost a potřebuji to dodělat a pak potřebuji ještě udělat další úkoly. Yay! Ještě jsem chtěla říct, jestli tady mám, myslím, že určitě tady mám nějaký vysokoškoláky, tak my teďka máme třetí týden semestru a zajímá mě taky, jestli už máte tak strašně moc věcí, jakože my od prvního týdne toho máme tak strašně moc, že to je úplně šílenost. A dneska nám začala vypisovat termíny na státnice. Už se to blíží. Zítra mám po dlouhé době konzultace na bakalářku, protože potom, co jsem napsala teoretickou část, tak jsem tomu za stolik nedala, ale konečně jsem udělala konzultaci, abych to mohla všechno dopsat a dodělat. Takže bomba. Nejlepší způsob, jak si udělat super green, se za mě určitě mít takovou tu věc, co se točí. Ale tu já nemám. Ale postačí nám shaker. Takže si vezmu shaker. Dala jsem 300 ml vody, takže 300 ml iris. Jako já vím, že máte v shakerech jako to odměrku, jo? A já si beru tuhle odměrku. Jenže on jak je černej, tak vy vůbec nevidíte, kolik je tam té vody. Nebo to zkoumáte tak půl roku. Nebo já. Hezky to voní, cítím to lesní ovoce actually, takže si tam dám ledíky, mám tady ty hezky s lodičkama a verlibama z IKEA Iris. Takže bude taste. Znám se, že už se tolik ze chuť nepamatuju, ale určitě poznám rozdíl. Je to mňamka, mě to fakt chutná. Já totiž, když jsem byla malá, tak moje mamka pila takový ten ječmen, nebo chlorelu, nebo něco takového. A vím, že to bylo fakt odporný. A tohle proti tomu, to je plná limonádka. Tak já už valím na tu lekci pomalu. Dala jsem si takhle svetřík, ale už mám jako gymwear. Já vždycky chodím jako v gymwearu, protože nemám rád tam převlíkat. Navíc, jestli jste byl někdo ve Forum Factory v Letňanech, tak ty šaty tam jsou extra úzký. Tak jsem vždycky jenom radši hodím tašku a jdu. Už jsem tu. Tak tady na tohle to jdu. A ještě si říkám, že bych měla hecnout zítra tohle, ale uvidím, jak se budu dneska cítit. Není třeba nic přehánět. Právě jsem si udělala ten nejvíc random meal ever. Salát s bramborama, s kuřetem a s račatama a s jogurtovým nějakým dressingem, co jsem si tady osolila, opepřila. Mám ultra hlad, ale myslím, že to bude mega dobrý, jakože nejvíc random jídlo ever, ale já to mám takhle ráda. A až se najím, tak vám řeknu o té lekci, protože to byla bomba. Jsem ultra nadšená. Takže já jsem teda byla na Body Combat lekci ve Fun Factory a musím vám říct, že to bylo naprosto něco pro mě a strašně, strašně moc jsem si to užila. Jako bylo to taková kombinace kickboxu, různých jako bojových sportů, ale spíš jako v takovém jako kardio podání. A mě tady to strašně baví, já si takový videa pouštím právě i jako na YouTube, když jako cvičím doma, jako ono se to už moc nestává, ale když už tak něco takového. Fakt to bylo skvělé. Trvalo to hodinku, ale úplně mě to uteklo. Pak jsme tam dělali jako nějaký trošku kliky, pak na konci břicho, ale fakt jako jenom trošku. A spíš to fakt bylo jako o tom skákání a tak. Takže jsem naprosto nadšená, jako bylo to fakt skvělý. Kdokoliv má rád taky jako kickboxing, cardio kickboxing a takové věci, tak Body Combat ve Form Factory vás bude určitě bavit. Já jsem teďka teda dala tu véču, musím to jít poklidit a asi půjdu pomalu stříhat tohle videjko. A konec už jsem nenatočila. Ale moc krát vám děkuju, že jste se podívali na tohle video a budu se na vás těšit u dalšího. Pa, pa!